Když jde o zdraví, vyzkoušeli byste všechno, jen abyste si ho udrželi. Abyste ho získali zpět. Abyste pomohli a uviděli úsměv na tváři vašich pacientů. Pokud jde o zlepšování zdravotní péče, jsme v tom s vámi. Když vidíte, co byste jinak neviděli, slyšíte, co byste jinak neslyšeli a dostanete se tam, kam byste se jinak nedostali. Dokážete mnohem víc. A když už se možnosti zdají vyčerpané, je čas inovovat, učit se a posouvat hranice. Způsobů, jak pečovat o zdraví, je stále víc. Objevujte s námi nové postupy, materiály, technologie budoucnosti. Dobře víme, že všechno, co děláme, má vliv na naše okolí. Podle toho jednáme. A co řekneme, to platí. Více než 25 let jsme hrdým partnerem lékařů, sester a zdravotnických zařízení. Vaše péče je to, co pomáhá. A my jsme rádi, že můžeme pomáhat s vámi. SAB Medical, váš partner v nejmodernějších trendech medicíny.